Piláku jsme si dali a pěkně jsme to vybíjali do večera. Ten ovárek a ty mitrnice. To valení. Tak teďka každý může mít do růži dostala ovár, mitrnice. Počkej, Valentina? 14. února. To nesnáší. No je, tak a tady doleva. Jo. A jestli to chtěl... Tady počkej, tady zastavím a udělám jen podívat, tady vlíkní ten průchod, tady to ještě dál. Počkej. Tam ještě ne, tady to bylo. Přijeli. Ale to jsme přijeli teda, ale nebo to rozšířili nebo něco. Ne, ne, já jsem to viděl. Jo, viděl jsi to? Tady co, jedno, jestli přijeli.